Дорогие друзья, сейчас будет опера. Meine sehr geehrten Damen und Herren, nun eine kleine Opera. Selbstbedienung, Samoobsluha. Messieurs, Dames et Messieurs, chers auditeurs, une opera Samoobsluha. Opera bez ouverture, nebo ouvertury. Jaký máte vzdělání? Došetří vaše nervy a došetří váš čas. Samoobsluha, samoobsluha, kdo nabízí konzervy, aby byl oběd bráz. Samoobsluha, samoobsluha, jen račte páni zákazníci k nám. Vše, co mám, rád prodám. Vše, co mám, rád prodám. A co nemám, neprodám. A co nemám, neprodám, dokud mu to velkou obchod nedodám. Hlesky jsou, páni zákazníci, nuže rychle do práce. Vítáme tě, zákazníku, ať jsi soudruh nebo kníže pán. Kup si třeba tvrdou hostu, hlavně, že splníme plán. Kupujeme, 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 kupujeme. Toto je shoda, to než je naším cílem, jsou prémie. Pane vedoucí, kde máte nutle? No přece tudle. A jehle? No přece tamhle. Nutle, tudle, jehle, tamhle, všechno má své místo. Pane vedoucí, kde je hořčice? Lituji, právě nám došla. Když došla, tak to musí být. Říkám, že došla, tak to být nemůže. Když došla, tak to být musí. Nemůže. Říkal jste, že došla. Došla mě torbě, nebo soto. Mám jen jedny nervy a ty si nenechám vzít. Lítám s nimi dolů nahoru, ty nervy patří mě a ne socialistickému sektoru, chápete? Kupujeme, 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 kupujeme. Toto hospodáře než je našim cílem, jsou prémie. Pane vedoucí, kde máte vejce? Hle, zde jsou, kolik jich chcete? Tisíc. Vydaho, zesíte strejce, kupuje vejce, hanebník jeden, že se nestydí, hamba mu. Jen klid, soudruzi, vše vám vysvětlím. Jsem předseda JZD, k
které musí plnit plán. A jelikož slepice nenesou, musím ten plán plnit sám. Vy však nepřijete zkrátka, já od vás budu kupovat vejce a vy tak budete plnit plán. Já vám ty vejce zas budu prodávat a já budu plnit plán. Co chcete víc, než plnit plán vajec bez slepic? Ať plán sebe vyšije, my budeme brát všichni prémie. Jak je rafinovaná ta česká palice. Kupujeme, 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 kupujeme. Naším cílem jsou prémie. Probůh, pane vedoucí, stala se hrozná věc. Co pak? Někdo ukradl Pišingr. Pišingr, to znamená manko a žádné prémie. Zpropadený Pišingr. Co budeme dělat? Ztratil se Pišingr. Pišingr. Někdo ho asi ukradl. Pišingr. Pišingr. Pišingr je ukradený. Soudru vedoucí je na světě. Kdo? Pišingr. Kde je, spadl mezi zavináče. To znamená, že zas budou prémie. Kupujeme, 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 kupujeme. Dost! Zavíráme a než opustíme krám, pomodleme se naší modlitbu. Tomu je nezbudíš tam. Do vinašel to hej.